Hej jo, právě jsem se vrátil z venčení DDho a dneska je natáčecí den, fuckers, je 18.9. je neděle 7:58. Za hodinu přijedou Pucis Unbeatable, co tady budeme natáčet nějaký záběry a pak odjíždíme do Jiráskova divadla v Novém Bidžově dotočit zbytek, vlastně většinu klipu. Jsem na to fakt zvědavý, mám trošku strach, ale snad to dopadne dobře. Takže vítejte u Making of, když světla zhasnou. Nebo Lights Out, já nevím, název budeme vymýšlet až dneska. Tady dozadu se dává baterka, když máš na tom remote. Uchopitelně. Takže, to znamená. Já jsem něco do ruky vypadl, jakože něco dělám. Tohle půjde takhle. On by tam jakoby šel, byl by hlavně záběr jenom takhle, jak on by si rozsvítil. Udělal by nějaký náznaky toho zapínání počítače a těch věcí a pak bychom si to šli dotočit. No, tak pojď. Jsi to zapnul, to jsi neudělal. Ale mě si předtím zaváhal, to nevypadalo autenticky. Jsem se tak všel do té role, že? Jo, těším se do toho divadla, to bude pecka podle mě. Podle obrázku to tam vypadá moc sympaticky. Tam můžeme bohu dělat úplně nesmysl. Ale jak jsi na to přišel, na tenhle nový video? Přišel jsem na to tak, že na streamu, kde bylo asi 16 lidí, jsem řekl, že potřebuji divadlo a během chvíle jsem měl asi 300 divadel po celý republice. Tak jsem to dal dalším lidem, ať to proberou a přišlo mi pár divadel a teď to se mi líbilo. Jenže hlavně do poslední chvíle, vole, jsem si furt myslel, že Alojskovo, nebo divadlo Alojze Jiráska je v Praze. A to tě živí jenom ten YouTube? Já nejsem YouTuber, že jo, já streamuji, ale mám i vedlejší projekty, prostě svoje rozjetý, které jako mi přivydělávají peníze. Ale třeba tohleto, já ještě furt jsem jako nepřišel na to, proč dělám tady to upřímně. Prostě, já nevím, já mám taky pocit, že tohle už není jako o penězích, jako spíš tak nějak jako se zapsat do historie asi, nebo já nevím, takový ten chtíč jako něco udělat prostě dobrýho. Ty má se jí za jaký děl. Tam jako natáčíš, jo? Ne si. Ty streamuješ? Ne, to ne. Ahoj, z internetu. Ale můžu to zapnout, ty vole, bylo by to dobrý. Jestli chceš natočit nějaký záběry, jak je za PlayStation, jak můžu zapnout stream. Ale tam bychom... Ok, takže čau fuckers, máme za sebou natáčení doma, jak jste asi už mohli vidět, a teď jsme na cestě do Nového Bidžova, do divadla natáčet. Fun historie je, že od rána mě bolí moudrák jako svině, takže se to fakt dneska užívám, je to skvělý. Včera jsem nachodil asi 20 km na Vodafone infestu a dneska hnedka další den, tak natáčíme celý den videoklip a já mám tady takhle obrovskou bouli, která mě bolí jak svině, protože prostě mě bolí moudrák, takže... Tak jsme na cestě teďka. Protože ty to tam říkáš i já to tam říkám. Ty to máš přímo v refrénu, před když světla zhasnou, máš přesně předtím a tam taky když světla zhasnou. Takže bych to pojmenoval, když světla zhasnou. Ten samotný proces to... Tady nahoře to jsou světla tímhle s tím směrem. A ty světla dají se regulovat? Daj. Tak jestli bychom vás mohli poprosit tyhle ty rozsvítit. Klidně z obou stran. Ale více nakonec. To bude pěkný na ty moje. Můžu zabít krásy. Kdyby si seděl tam a otočce, povídla ho pokračuj. Bez na to se vykašli. Pokud by se samozřejmě přeřekával na tom stejném místě, tak by tě vyměnili za někoho jiného. Jiného člověka, co má stejný hlas, takže to není problém. Hlas? By měl vypadat jaká, ne? A on je taky takový medvídek. Když budu tady teďka mít tu mikinu, tak mám mít furt kraťasy a silovy. Jo, na tohle stojí, protože... A pak na to naletění už budu mít kalhoty. Ty potom skopíš hlavu, nebude to vidět a pak si tam nalítneš a už to budeš ty a bude ten kamarád místo tebe. Já. jako tam. Okay, tak pojďme pracovat. Pojďme pracovat. Není důvod se tady předělat. Nečekáme na žádný představení. To teda bude, ale jsme jeho součástí, tak to maká. Já si jdu udělat vlasy, takže tak za hodinku jsem tady. Ty vole, dej to pro dobrý pocit sem, prosím. Hele, ale já nemůžu mít tyhle boty. Jdou tam vidět boty nebo ne? Tady v tom záběru ne. Co jdem dělat? No, my jsme mohli něco natočit. A, ty vole. Víš, jsme tady. Zní jako plán. Já jsem sem natočit trošku víc na tělem. Jo, to vypadá to. Tohle vypadá dobře. Možná ještě něco mezi. Co něco mezi? Takhle je to prostě. Jo. Ten pohled byl dobrý, dotýkám. Jo, tohle je přesně ono. Ty vole, hej, to bude těžké, vole. To bude fakt těžké, jo. Já to nedám, ještě jednou musím. Hlavu trochu zvednou. Můžeme? Takže playback. Akce. Kolikrát jsem se ztratil ve svých myšlenkách, kolikrát jsem hledal cestu, jak z toho ven, tolikrát jsem se rozpadl v prach, tolikrát jsem musel proskočit sklem. Myšlenky tmavý, ale nic mě nezastaví a tyhle ty věty, které říkám, zůstanou ty pravý, užívám si spotlight. Dobře, takže my jsme teďka ze strany záběr, odsud do trvaček. Od těch sedaček už jsme měli záběr. Nebudeme natáčet konverzi s tím, že si otáčí tu hlavu. Potom tu cen? Dík. Tady už by ale chtěla jít. Dáte na tu židli mojí pryč. Jo. Poprosíme někoho, kdo nemá co dělat, aby teda, když něco řekneme, aby to rychle šel udělat. Dále. Třeba židle. Uhle? Ano. Jestli dáš jenom pryč, stačí tam, no. Ne, šlehni s tím vozem, to se vypne samo. Záběr je tady pěkný. Tohle se mi líbí. Tohle se mi taky líbí. Tak jo? Jsi říkal, že to rameno bude dobrý. A víš to, jak se měla ta žárovka? Já už nevěknu, nevím, jak jsem to udělal. Jo. Co? Dobrý. Malový iPhone, je super. Stoupni si, prosím. Dobrý, tak se zase posaď. Ale na tomhle záběru budu vidět boty. No. A to je tak já musím přežit. Tady ty boty jsou až na jako reperskou část. Tam ty musí být černý. Kolikrát jsem se ztratil ve svých představách, kolikrát jsem... Jo, ještě jednou. A ruce, předtím si jel ruce docela. Já nevím, ty vole... Abys to dělal se blíž možná. Jsem první verš řekl blbě, tak to já jsem, že pak nepojedu asi ruce. Ale jsem ti říkal, že když uděláš první verš blbě, pokračuje klidně dál. Nezastavuj to, je to zbytečný. Mě to strašně vyhodí, ale... Ale fakt se snaž to normálně dojet, protože se dá použít něco potom z toho zkaženého začátku, se dá použít třeba konec. Okay, kolikrát jsem hledal cestu, jak z toho ven, tolikrát jsem se rozpadl v prach, tolikrát jsem musel proskočit sklem, myšlenky mají, ale nic mě nezastaví. Co tady? Teďka se asi převlíkneme. Ej! To jsou nikdy nebyl džíny. Jsou džíny? To nejsou normálně k tomu? K saku? Ne, to jsou normálně džíny. By mi normálně nikdo neuvěřil, kdybych neměl fotku, že mám džíny na sobě. Teďka já ti přidám ten mikrofon. No jasně, ale tak tam jako co? A když si přidám ten mikrofon a takhle rozhlednu ruce jako lights out, víš co, a ty už půjdeš s mikrofonem a OK, tohle bude asi vole. Tak možná přidám mikrofon a takhle musím zvednout ruce, jakože už to není jako můj problém, víš co, nebo tak mám říct. Hele, víš co, podle mě bude hustý, když třeba natáhneš ruku s tím mikrofonem a já prostě udělám takhle a pak udělám takhle. Jo, můžeš no. Takže já budu jako nerovně. Akce. OK, tohle bude asi bolet, ale díky tomu pochopíš, co se děje kolem, co neznáš a nevidíš. Tak si zapni playback. Jožě, že já bych to zvládl, kdyby jsi se začal smát, vole. Teď se smál už, když se zvedal, ty vole. Jak se cítím, když se budu bát a budu stát a přestanu se rád, s nehrotami nedá spát, nevím jak se smát a přijde kat, přestanu odpor klást a začnu řvát a nech nechám démony vyhrát. Já čas, nikdy nevyléčím sebe, tak léčím vás. Dávat ze sebe všechno, ale zároveň nevyhořet pálí dreamy, jak kdybych měl pochody. Jedno kolik lidí nevidíš, monitory svítí, nebo může vidí, díky vidí, zachycený zás. Začnu řvát a nechám démony vyhrát. Chvíli jsme na vrcholu rozzáření preletí, jenže pak zasnou světla, štěstí náhle odletí. Jsem ve svým pokoji, jsem rodíš v okolí, když světla zhasnou, přijde se mnou ta, která bolí. Okej, tohle mě bude asi mrzek, veďte si jak jaký chci, nepomůže ostrý loket, přátelé nechci a rodinu nemám a tak mi zůstává samota jako téma. Doufám, že mě vysvobodí jednou nějaká holka a když tou týhle nevíde, tak to zkusím jinde znova jak naivní idiot. Každá je ta pravá, každá je ta ona a na jméno se ptám až doma. Chtěl bych vysvětlit ten pocit, ale ono se to nedá, odvahy mám sice dost. Monitory svítí, nepomůže bytí, tichý vytí, zachycený střídky. Když se máš autory slov, předtím než si vykopu hrob, zakřičím stop. Stop! Jednou jsou rozsvícený světlo, potom jsou míné, to přece nevadí úplně. Můžeme vás poprosit teďkon takový pokus, hlediště vypnout. No, každá je ta pravá, každá je ta ona a na jméno se ptám až doma. Chtěl bych vysvětlit ten pocit, ale ono se to nedá, odvahy mám sice dost. Je nestačí mi abeceda, když sedíš doma sám, chceš být někde mezi lidma, ale táhne těž to zpátky domů, když si mezi nima. Hlavně někomu si, že bys mohl ještě pro mě, já tady nezávěr úplně ze strany, protože se ono to nebude hezky možná úplně prostřihávat mezi sebou. Akce! Když tou tíhle nevíde, tak to zkus se vyjde znova jak naivní idiot. Každá je ta pravá, každá je ta ona a na jméno se ptám až doma. Chtěl bych vysvětlit ten pocit, ale ono se to nedá, odvahy mám sice dost. Je nestačí mi abeceda, když sedíš doma sám, chceš být někde mezi lidma, ale táhne těž to zpátky domů, když si mezi nima. Jo, tohle by nebylo špatný. Když se dá trošičku dolů to světlo na tím. Jo, to tak já budu jako průměřet. Užij si dobrý. Mám 10% baterky. Já taky. Tak, poprosíme playback. Já jsem to jak světla zhasnou, je těžký vysvětlit, jak se cítím. A že neprodám se lacinou, temnou vyměním za bílo. Zabiju to ego, přestože jsem prošel celý peklo. Ale zachrání mě krop, před tou váhou tudy slov. Předtím, než si vykopu hrob, zakřičím stop. Chvíli jsme na vrcholu rozzáření perletí, jenže pak zasnou světla štěstí dále odletí. Jsem ve svým pokojem, jsem budíš pokojem, když světla zhasnou, přijde samota, která bolí. Budu mohl bys odjet to světlo.